Dobrý den, milí diváci, zdraví vás Mike ze CGS u dalšího neučného videa. A proto tady se mnou nemůže chybět Honza, vítej. Ahoj. A společně budeme teďka pokračovat v naší sérii dávnými toulkami historií Evropy, kde se podíváme dnes na dobu halštatskou, co se tady dělo na našem území před nějakými těmi lety 800 před naším letopočtem až 390 před naším letopočtem, ale co se také například dělo i ve zbytku Evropy, tak nějak zmíníme. No a já bych jenom připomenul, že v předchozím videu my jsme skončili právě v době bronzové, kterou jsme kompletně prošli. No a teďka teda nás bude zajímat ten Hallstatt, ale ještě mezi tím jsme právě s Honzou dělali tu sérii na archeologické datovací metody, takže to je ten důvod, proč teďka tak dlouho právě v této sérii jsme nepokračovali, protože jsme dělali něco jiného, ale to jsme dokončili. A proto teď pokročit tedy můžeme. Takže Honzo, já se tě asi tady rovnou takhle zeptám se svými omezenými znalostmi. Já teda tak nějak si pamatuju z dějin historie, nebo z teda hodin dějepisu přesněji, že teda po době bronzové tak nějak nám nastává doba železná. Takže jak je to vlastně s tou dobou halštatskou? To je pro nás na našem území už jakoby taky doba železná, nebo to je ještě potom nějak zvlášť? No, ta doba halštatská, to je označení pro dobu železnou, je to teda označení podle jedné tedy z lokalit z té starší doby železné. Mm-hmm. Pak tady máme vlastně tu dobu železnou, máme rozdělenou na dobu halštatskou a dobu laténskou. Na našem území. Ano, ale i celkově v Evropě. Mm-hmm. Tohle ty označení používají, jsou to názvy podle lokalit. Jasně. Takže pokud slyšíte dobu halštatskou, tak to je teda součást doby železné. Mm-hmm. No a jinak asi jako k té době železný, samozřejmě je ta vymezená archeologama, není to tak, jako, že by se ty lidi jako rozhodli, že teďka budeme jako v době železný místo v době bronzový. Mm-hmm. A ostatně, když se tady přesuneme z Bíčí skály, jednoho teda asi takových jako nejznámějších nálezů od nás právě z té doby halštatský, mm-hmm. Tak když se přesuneme na ten další obrázek, tak tady teda vidíme mapu, kde jsou vyznačené ty různé archeologické kultury, které právě té starší doby bronzové v té Evropě jsou teda definovány. A vidíme, že jich poměrně hodně a zároveň tam, pokud se zadíváme na ty jejich názvy, tak třeba zjistíme, že někde ještě pořád jsou kultury z doby bronzové. Někde nám dokonce třeba ještě ta doba bronzová stále oficiálně pokračuje, třeba ve Skandinávii. A pak tu samozřejmě máme oblast Středomoří, jako Itálie, Řecko, které tady jsou prázdné, ne kvůli tomu, že by tam nic nebylo, nebo že bychom tam nenašli žádné nálezy předitelné k nějaké kultuře, ale protože tam už je ta antika, ten starověk, takže tam už ty archeologické kultury my nedefinujeme. Mm-hmm. Jasně. No a možná tady asi bude dobrý teda úplně na začátek teda říct, že ta doba halštatská teda trvá, ty data to se různě liší, ale můžeme si říct, že ta trvá přibližně ta těch 800 před naším letopočtem, až 390 před naším letopočtem. Tím se teda dělí na starší a mladší část. Mm-hmm. No a když si teda vezmeme tu širší Evropu, co se v ní děje, nejen teda v té naší kotlině, tak ta doba halštatská, co je pro ní typický, je, že se začíná ve větší míře používat železo. Samozřejmě ty nejstarší železné věci, ty známe už z doby bronzový, třeba v Řecku a podobně, tam už se setkáváme ojedinělými železnými předměty, už třeba jako okolo 1000 před naším letopočtem a podobně. I u nás jsou takovýhle artefakty, jako třeba železné díky a podobně, to se možná i pamatujete z toho minulého videa, takzvaně bimetalická díka, která má bronzovou rukojeť a železný ostří, ale to jsou teda jakoby předměty, které jsou dovážené, které se k nám dostávají odinut. Mm-hmm. A teprve v té době halštatský se začíná to železo vyrábět třeba i u nás. V počátku to jsou především zbraně, to platí i pro další části Evropy a vůbec takové jako prestižní předměty, které můžeme předpokládat, že jakoby aspoň z počátku to železo bylo považované prostě za něco, jako co prostě čím člověk ukazuje, že si to může dovolit, že prostě si může dovolit železní zbraně a podobně. A teprve postupem doby ty lidi začali z toho železa vyrábět i další věci, začali z toho vyrábět nástroje, jako denní potřeby, takže různý řemeslnický nástroje. A pak třeba teda, a to už je třeba i doby laténský, tak se začali třeba vyrábět železní hřebíky a podobně.
Jo, ale jako by přicházelo se na to postupně, není to tak, že by se prostě všechno začalo vyrábět ze železa. A co je tady teda nutný dodat, že byť tomu říkáme doba železná, tak samozřejmě bronz nám nezmizí, bronz se pořád vyrábí, ale postupně se z něj přestávají vyrábět ty věci, které se teda nějak používají, ať už jako zbraň nebo jako nástroj řemeslnické a podobně, ale co se z toho bronzu pořád vyrábí, tak jsou šperky a různé ozdoby. Ty se pořád vyrábějí z bronzu, protože prostě ten bronz vypadá líp než to železo. Rozumím. Takže já bych se zeptal, je teda pravdou, že to železo se skutečně jako prvně a nějakou teda dlouhou dobu potom i docela používalo primárně na zbraně, než se teda začalo využívat i teda na nějaké ty běžné nástroje? No jako obecně na zbraně a vůbec takovýhle jako věci. Opravdu máme ty, třeba ty právě ty různý dýky, meče a podobně. Mm-hmm. Ale třeba s nějakýma jako právě řemeslnickýma nástrojima ze železa se setkáváme až později. Takže skutečně ty železné zbraně byly o tolik lepší oproti těm bronzovým, že to jich jakoby využití toho železa si samozřejmě první takhle tu roli vybralo hnedka v tom konfliktu případným. To bych zase neříkal, on samozřejmě ten bronz té doby už jako taky měli poměrně kvalitně zvládnutý, ale jak jsme si říkali třeba v pozdní době bronzový, tak bylo už vyčerpáno tak vypadá, že bylo vyčerpáno hodně těch kvalitních ložisek bronzu, takže ty lidi prostě potřebovali najít jiný kov, který ho by mohli začít vyrábět. A samozřejmě nový kov je prestižní kov, je zajímavý, tak se z něj budou vyrábět ty prestižní věci, jako třeba meče a podobně. Mm-hmm. Ale určitě bychom našli v tom starší části toho Hallstattu jako případy, kdy se z toho železa vyrábělo i něco jiného než zbraně. Jasně. Ale jako celkově, co jsem se tady hlavně chtěl říct, je opravdu z toho železa se začalo jakoby vyrábět postupně, nezačalo se z něj vyrábět úplně všechno. Mm-hmm. Rozumím. A třeba z nějaké té, jak se tomu říká, archeologie, která se snaží zopakovat nějaké ty výtvory z minulosti? Experimentální archeologie. Ano, z experimentální archeologie zkoušelo se třeba tady z té doby jako porovnat, jak fungovaly nebo jak tvrdé byly třeba ty zbraně z bronzu a ty ze železa, jestli se opravdu třeba zkoušelo, jestli to železo hnedka v tom začátku, když se začalo takhle nějak vyrábět, tak jestli už opravdu mělo ty lepší vlastnosti než ty bronzové zbraně, nebo to prostě bylo opravdu spíš dáno tím nedostatkem toho bronzu, že se ty jeho naleziště vyčerpaly, že jo, cínu a mědi. A... Co to hlavně dovolovalo, tak samozřejmě to železo je mnohem dostupnější než ten bronz, že... Mm-hmm. Nebo než měď a cín, protože měď je poměrně vzácná oproti železu a cín je ještě vzácnější. Mm-hmm. Takže když pokud se začnou vyrábět ty věci ze železa, tak samozřejmě najednou je můžou vyrábět na více místech a můžou teda, když to tak řeknu, jima zahltit víc ten trh. Nebo jasně, ty... rozumím. Navíc potřebuješ dva nějaký zdroje kovu místo jednoho. A teda to, že se nám to železo začíná používat a předtím se nepoužívalo, to je teda dáno tím, že už lidé dokázali teda v těch pecích vyvinout větší teploty pro to tavení toho kovu? No, jednou samozřejmě z problémů toho železa je, že vyžadujeme vyšší teplotu tavby. Mm-hmm. Že samozřejmě ten bronz... Celkově vlastně ta měď má taky nevyžaduje až tak vysoký hodnoty a zároveň, když se o ní přijde ten cín, tak se ta jakoby ten stupeň té tavby ještě sníží. Takže taky třeba jeden z důvodů, proč vlastně ten bronz byl jako výhodný, že se právě dal poměrně dobře z ní vyrábět věci a odlejvat třeba věci. Jasně. A není to zase tak, že by byl méně kvalitní než to železo, ale ty vlastnosti prostě byly jiný a ty různý důvody, které stály za tím, že začal používat to železo, třeba ten nedostatek toho těch kvalitních zdrojů na výrobu bronzu, tak určitě může být jedním z nich. Mm-hmm. Dobře. Můžeme jít asi tím pádem dál, takže nějaký to základní rozdělení samozřejmě doby bronzové a železné teda máme už jasné. A co máme teďka teda dál v tom Hallstattu teda? Já co se tady tak dívám do toho textu, tak tady samozřejmě jsou informace o tom, co se dělo specificky na tom našem území hlavně teda. Toho se tady ten náš text drží, ale možná než se pustíme k tomu, co teda bylo u nás, mohli bychom zmínit, co tady teda v tomhletom rozmezí se dělo dál v Evropě, třeba v Mezopotámii, Egyptě, v Řecku, aby si to nějak lidé mohli zasadit tady tohleto období do zbytku toho, co se třeba učili teda o historii té Evropy tady z období antiky. To samozřejmě, já bych teda potom ještě se aspoň trochu zmínil pak u dalšího obrázku právě o té lokalitě Hallstatt, ale ještě předtím se teda můžeme kouknout na ten starověký svět, protože to je taky poměrně důležitá věc, že
V této chvíli už, ať už v tom Středomoří nebo v té Mezopotámii, už nám poměrně dlouhou dobu fungují ty různé starověké říše. Mm-hmm. Ať už je to třeba Asyrská říše v Mezopotámii, která teda už se v tomhletom období už tak jako chýlí ke svému konci postupně, ta násilnému konci, nutno říct. Ale zároveň také vlastně v průběhu téhleté doby, doby halštatské, třeba vzniká Perská říše, která vlastně tak ovládá celou Mezopotámii a šíří se dále. Vlastně dokonce i dobývá Egypt, který právě taky v průběhu té naší doby halštatské taky zažívá spíš takový jako úpadek než co jiného. Jiné zase říše jsou na vzestupu, nebo minimálně městské státy. Třeba v roce 814 vzniká Kartágo, budoucí tedy soupeř Říma. Zároveň třeba v Řecku vstoupá moc tady těch různých polis, jako i třeba Athén nebo Sparty. Vznikají tam teda první ústavy a podobně, což je třeba rozdíl na našem území. Nevíme, že by něco takového se dělo. Pokud ano, tak pouze slovně. V Řecku už to teda máme už regulárně písmo a podobně. Jako v Mezopotámii a v Egyptě. Samozřejmě můžeme tu teda uvést i oblast Itálie, s kterou stejně jako s oblastí Řecka, tak byly třeba i Čechy teda poměrně úzkém spojení, co se teda nějakých kontaktů a směny zboží týče třeba i. Mm-hmm. No a v té Itálii tam teda v této době máme Etrusky, kteří tam teda vytváří poměrně složitou civilizaci, poměrně komplexní civilizaci vlastně. Ta etruská civilizace je společně s Řeckem v této době to úplně nejvyspělejší v Evropě. Hlediska třeba infrastruktury, urbanizace a podobně. Mm-hmm. Samozřejmě taky teda v průběhu toho, co my tady máme dobu halštatskou, a tak třeba ve Středomoří jako probíhají střety mezi Etrusky a Řeckem a třeba ještě Féničany vlastně o nadvládu nad Středozemním mořem. Jo, takže už tady máme jako poměrně jako složité vztahy mezi těma různýma říšema. To, v jakém vztahu byly s tím územím na sever od Alp, kde tady nemáme písemné prameny, to můžeme zjistit jenom podle archeologických nálezů, ale teda ty nám dokládají, že to tam nějaký kontakt probíhal. Mm-hmm. Takže mohli se možná třeba i nějak zapojovat do toho, co se dělo ve Středomoří. Samozřejmě pak teda úplně nakonec, tak dle tradice nám v roce 753 vzniká Řím. A nicméně nutno dodat, že vlastně Řím po celou tu dobu, co my se tady budeme mluvit o době halštatské, tak je vlastně jenom to jedno město, které tam tak jako nějak jako přežívá v té Itálii. Ta doba, kdy ten Řím se stane jako nějakou tu velmocí, ta je ještě daleko. Rozumím, takže v době teda halštatské my můžeme v tom Středomoří mluvit o klasickém období, jestli se nepletu, tak nějak se to nazývá. No tak třeba v Řecku vlastně to té naší doby teda halštatské, tak je tam i to klasické období. Je třeba vlastně řecko-perské války, tak ty máme v 5. století před naším letopočtem. Mm-hmm. A pak tam taky třeba peloponéské války a podobně, takže už se tam setkáme s poměrně hodně věcmi, že tady se dá potkat i třeba v učebnicích dějepisu. Aha. Tak a teďka asi už se teda můžeme podívat teda specificky na to naše území. My tady máme samozřejmě v tom textu ty nejdůležitější odrážky a zvýrazněná slova. Určitě nám k tomu ještě něco povíš. Nicméně ty zatím si řekl, že teda na tom našem území ještě teda nemáme, na rozdíl třeba od těch vyspělejších civilizací v tom Středomoří, teda ty písemné prameny. Takže u nás teda ještě stále nějaké písmo, něco takového nemáme. Neznáme. Mm-hmm. Nevíme o tom, že by to něco takového bylo. Z těch dalších věcí, co třeba u nás nemáme, tak je třeba výroba keramiky na kruhu. Tam je třeba ve Středomoří, kde už se ta keramika vyráběla ve velkém v dílnách, ale u nás teda, že se ta keramika očividně vyráběla spíš tak jako po domácku, takže si ty lidi vyráběli v ruce a nevyužívali takovéhle věci, jako třeba ten hrčířský kruh a podobně. Mm-hmm. Máme už třeba z tohohle období nějaké vlastně přesné informace o tom, že už vznikaly i nějaké divy světa, nějaké velké stavby? Což mě ještě tak napadlo? Třeba ty pyramidy už jako poměrně stály dlouho v té době halštatské. Jasně, no, určitě. Ale třeba jakoby ty divy světa, které třeba vznikaly v Řecku, tak ty, ty třeba vznikaly právě v té klasické době a podobně. Jo. Takže jakoby máme už tu i ty jakoby monumentální stavby v tom antickém a starověkém světě. Což u nás ještě úplně nehrozilo, že jo? Předpokládám, že u nás ta architektura ještě byla docela jednoduchá. U nás máme poměrně rozsáhlý hradiště, ale nemáme tu jako nic takovýhleho. Oni se to zase třeba kompenzovali jako takhle na severu od těch Alp třeba obříma jako mohylama,
který můžou mít poměrně velký rozměry, ale samozřejmě, že se to nedá srovnávat s tím, co je třeba v Egyptě. Tam, jasně. Tam ty hrobky vypadají trochu jinak. No. A třeba co se týká sochařství? To se vlastně tady na naše území rozšířilo až kdy případně? Možná teďka moc odbíhám od tématu, ale... Ne, jako můžeme se určitě taky uvést. Vlastně s prvníma sochama se taky setkáváme už v té době halštatský. Ono zase, co tady asi dobrý říct, že není to tak, jako že by se začaly sochy vyrábět až v té době, byť třeba těch nálezů je více a teda třeba už i z té, můžeme teda po Řecku říct, barbarské Evropy, nebo spíš po Římsku, tak i z, byť teda to je ještě daleko, kdy to takhle Řím začalo označovat, ale vlastně i tohleta, jakoby to, co bylo tehdy na sever od Alp, tak tam už ta nějaké doklady něčeho, jako sochařství máme, ale samozřejmě ty úplně nejstarší doklady nějakých skulptur a nějakých třeba dřevěných soch, ty jsou mnohem starší. Jo. Jako, to je spíš o tom, že se to líp dochová a samozřejmě čím blíž se přibližujeme k přelomu letopočtu, tak tím vlastně se zvyšuje šance, že se nám dochovají ty předměty i z těch nějakých méně trvanlivých materiálů, ale třeba z našeho území nemáme z tohohle období jako známu nějakou sochu z té doby Halštatu. Co ještě teda k tomu Halštatu, minimálně třeba k tomu staršímu, by na našem území si myslíš, tady bylo ještě dobré říci? No co jsme tady ještě opomněli? Se tady přesunul k dalšímu obrázku konečně. Možná bych šel podle obrázku, to možná bude nejjednodušší. Jasně. Na tom dalším obrázku máme rekonstrukci těžby v Halštatu, což teda byl poměrně rozsáhlý důlní systém, ve kterém se těžila sůl. Tu sůl tam těžili teda místní obyvatelé, tedy dneska se ten Halštat nachází v Rakousku, v Alpách, a tady místní obyvatelé tam těžili sůl, která se pak přepravovala dál a známe teda z té lokality i poměrně bohatě vybavené hroby, ve kterých se právě setkáme i s různými věcmi původem z Řecka nebo ze severní Itálie, takže to vypadá, že ten transport té soli se mohl teda probíhat na poměrně velké vzdálenosti. Mm-hmm. A teda zároveň v těch hrobech teda máme jedince, kteří mají jako poměrně hodně namoženou kostru, když to tak řeknu, nebo je tam hodně dokladů, jakoby, že měli poměrně těžkou práci, takže to vypadá, že opravdu ty místní obyvatelé jakoby tam trávili ten svůj život tak, jakože těžili v tom dole, už teda si poměrně asi poškodili zdraví, nicméně zase teda pak to všechno prodali a pak teda z toho měli ty peníze a nebo ne peníze v té době ještě, ale ty jako různý předměty, kterýma se pak nechávali pohřbívat. Mm-hmm. Je to jako poměrně jako zajímavá společnost. Není to tak, že by tam těžili otroci, nebo tak, jako těžili tam ty lidi sami. Mm-hmm. No ale takovýhle doly třeba máme a pak i obzvlášť z pozdější doby i z dalších částí Evropy. Takže tu dobu halštatskou se taky teda můžeme představit jako, že je typická, tím se tam právě už setkáváme jako s těma poměrně rozsáhlýma důlníma systémama. My třeba známe už toho předchozího období, ale třeba ten Halštat je opravdu něco teda speciálního. Jo. Takže to je takový předobraz pradávný pro pozdější fantasy trpaslíky, skoro by se dalo říct. Tady to je takový jako obrázek až skoro hodně, jako tak, jo, ale já jsem tam dal, protože se mi líbil. Ale ta celkově ta těžba už probíhala, už to byla opravdu hlubinná těžba, tu se taky setkáváme už předtím. Ale v této době opravdu se to hodně rozrůstá, že už se těží se nejen sůl, těží se třeba i to železo a podobně. Mm-hmm. Já se ještě zeptám, kromě teda toho železa, už v té době znali někde v Evropě lidé třeba i uhlí jako takové, nebo to až mnohem později? Uhlí vím, jako, že jsou různý doklady, že se používalo, setkáme se, jako, že někdo jako spálil uhlí, tím se jako můžeme odděleně setkat, ale spíš to byly nějaké jako náhodné nálezy. To, že by jako se někde jako záměrně těžilo uhlí, aby se z něj pak vyrábilo palivo, s tím se setkáváme. Vlastně těch vysokých teplot v těch pecích se dosahovalo pomocí dřevěného uhlí. Jo, to je ještě až do hluboko do středověku. Rozumím. A ještě tady teda to obrázku, tady tak jako v pozadí, tam vidím skoro něco na způsob kladky, takže tady v tohletom období už máme nějaké doklady o nějakých jako kladkách, nebo to bylo jenom prostě přehozený nějaký lano přes nějakou fošnu? Myslím, že to bude výtvarnická licence, ale jo. Samozřejmě zase ty kladky a podobný nástroje, to už třeba známe z toho starověkého světa. Mm-hmm. A zase bych jako ty lidi nepodceňoval i v té jako Evropě na sever, že taky jako je napadlo, že
je to tak jako, že to pak jde zvedat líp nějaký to břemeno. Ale nějaký teda složitější kladkostroje, to máme předpokládám doklady jako zachovaly až nějakých pozdějších ještě období. No, tady jakoby opravdu, kdybychom něco takového jako chtěli doloženého, tak bychom museli jako do těch starověkých říší, kde oni taky, obzvlášť třeba Egypťani, měli tendenci všechno vyobrazovat jako na ty pohřební malby, tak tam opravdu si můžeme podívat, co všechno bylo v který době už těm Egypťanům známý, jo, což je docela pěkný. U nás tohle bohužel nemáme, u nás ty lidi jako neměli takové tendenci všechno vyobrazovat, takže je to takový víc vtápání. A samozřejmě cokoliv, co je ze dřeva, tak pokud to není někde jako v nějakých opravdu výhodných podmínkách pro dochování, tak to prostě už dneska nemáme. Jasně. No hold, jsme tady měli trochu jiné starosti, no. Dobře, no. Tak asi můžeme k dalšímu obrázku. Co je teda typický pro tu dobu halštatskou, že teda už se setkáváme běžně s koněm i jako teda jezdeckým zvířetem. Mm-hmm. Že už teda ten kůň není určený pouze k tahu, ale už teda se na něm i běžně jezdí. Zároveň teda samozřejmě ten jezdecký kůň byl poměrně hodně prestižní zvíře, takže se s ním některý ty velmoži nechávali, nebo velmoži nějaký ty prostě předáci těch komunit nechávali pohřbívat a ty koně teda mají různý jako poměrně bohatě vyrobený postroje, poměrně složitě. Na tom dalším obrázku, tak tam máme teda příklad té Falera z Hořoviček, to je teda od nás. Ty Hořovy, to je teda sice zrovna teda mladší část toho Halštatu už, ale je to teda takový jako příklad, že jak ta foléra mohla vypadat. Pokud se teď kouknete dolů na měřítko, tak tam měřítko 5 cm, takže ta foléra není až tak velká, ale teda je to teda právě součást toho koňského postroje, který teda pak byl nalezený v hrobě nějakého teda asi významnějšího člověka, můžeme předpokládat. No a když se teda pak přesuneme naše území, tak od nás třeba jako žádný takový jako doly typu Halštatu neznáme, ale známe teda od nás aspoň teda nějaký ty jako hradiště, známe od nás nějaký dvorce, což si můžeme teda představit jako opevněnou usedlost. Mm-hmm. Takže rozdíl mezi dvorcem a hradištěm je, že dvorec je menší. Jo, dvorec je menší, do určitý míry se opravdu můžeme představit jako statek obvykle obehnaný nějakým opevněním, nějakou palisádou nebo podobně. Co asi k té době halštatský u nás, můžeme se takhle tady procházet ty obrázky, takže třeba ty na tom dalším, tak tady vidíme ta nádobu, je to ta malovaná nádoba, že i u nás se teda už v té době ty nádoby malovaly, to je teda na červeném podkladu černá malba. Mhm. Pak teda tady máme různý ty ozdoby, tak jak jsem říkal, že se pořád vyrábilo z bronzu, tyhle to jsou tak zvaný bronzový turbany. Otázka je, jak se to nosilo, nikdo to pořádně neví, jestli to nosili na hlavě jako součást účesu, nebo jak se to těžko říct, to se neví. A říká to tomu turban, protože se tomu tak začalo říkat turban, myslím, už v 19. století a do té doby se to nezměnilo. A pak tady máme rekonstrukci spony, teda s osmičkovitou kličkou. Ale jasný, proč se tomu tak říká, je to ta rekonstrukce, takže teď tady vidíte, jak ty bronzové předměty vypadaly, když ještě teda zářily novotou, než dneska už je to samozřejmě, ty archeologické už jsou dneska zelený. Ty spony, to taky se tady určitě vyplatí říct, že už vlastně od té mladší doby bronzový je to vlastně jedno z ústředních spínadel oděvů a my ho nacházíme opravdu v těch hrobech hodně často, je to poměrně častý nález. Lidi se nějak potřebovali prostě sepnout ten svůj oděv, takže ta spona byla. Takže dalo by se říct, že to byl takový základní šperk i jakoby nutnost teda pro nošení těho oděvu, že jo, takže... No, jako nesetkáme se z něj všude, ale určitě jako pro některé jako typy oděvů to prostě nutnost byla. Mm-hmm. A zároveň samozřejmě tohle je ještě taková ještě poměrně, řekl bych, prostá spona. Máme pak různý jako spony takzvaný štítový, kde jsou prostě velký plochy s vytepávanou výzdobou, že se prostě to zároveň je to vlastně i ten šperk, který vlastně je nošený ať už mužema nebo ženama a je to tak i nějaký třeba jako opravdu už prestižní výrobek. Jasně, takže podle spony se prostě lidé poznali, z jakých jsou, řekněme, společenských vrstev. Tak to můžeme říct, byť samozřejmě je to těžký to takhle jako určit. Generalizovat, ale, jasně. Samozřejmě obzvlášť pak pozdějších obdobích obvykle čím prestižní, čím prostě bohatěji cibovený hrob, tak tím spíš se tam setkáme třeba i se sponama z drahých kovů a podobně. Jasně, tak asi můžeme dál teda.
Tady je pak teda třeba taková jako rekonstrukce vesnice, to ta není od nás, to je z Rakouska, taky myslím, ale je to teda takový, jako, že to je teda rekonstrukce, jak teda tehdy mohly vypadat ty domy. Mm-hmm. Mohly takhle vypadat třeba i u nás. Ty lavičky jsou tam teda takový jako dodělaný, aby se lidi měli kam sednout, ty otázky, jestli tam takhle měli i tehdy. Mm-hmm. Ale můžeme teda už vidět, že když si takhle představíme, tak ta třeba nějaká ta vesnice nebo třeba nějaké to osídlení toho hradiště už by mohlo nám jako připomínat něco, co bychom třeba i my mohli dneska nalézt třeba někde ve východní Evropě nebo podobně. No, já bych skoro řekl, že takovéhle roubenky se u nás stavěly až do 19. století. Jako. No, jako už jako poměrně už je to, ta architektura už je taková zažitá. Nalezla nějakou jako optimální podobu a v té se pak udržela poměrně dost dlouho. Jasně. Byť samozřejmě se to různě měnilo. Mm-hmm. No, tak na dalším obrázku ta rekonstrukce, jak si můžeme představit třeba ten dvorec, kde tady teda máme nějak jako obehnanou tu palisádou, máme tam ta nějaké ty nějakou tu obytnou budovu, pak nějaké ty hospodářské budovy. Takže je to takový opravdu jako statek, ale obvykle, když se řekne dvorec, tak je tím myšleno sídlo někoho, o kom se tady domníváme, že patřil k nějaké té elitě té společnosti. Mm-hmm. Dobře. No, pak teda máme rekonstrukci mohyly. To se teda ještě pak můžeme v rychlosti říct, ale ta lidi se dál pohřbívali do mohyl, někdy se pohřbívali žárově, někdy kostrově. Obecně teda platí, že ty kostrové hroby bývají bohatší než ty žárové. Je teda i u nás v těch hrobech setkáme právě s předměty třeba s keramikou z Řecka nebo třeba s bronzovými nádobami z Itálie. Mm-hmm. No a pak na dalším obrázku, to je z Prahy Letňan. A to je ta další věc. Setkáváme se, ať už u nás nebo i jinde v Evropě, s pohřby na voze. Mm-hmm. Tady teda vidíme, že z toho vozu zbylo jenom kování kol. Pak je tam teda keramika, pak jsou tam teda ostatky neboštíka, který se teda po rozpadnutí toho vozu, té dřevěné části vozu, takhle ty kosti jeho sesunuly na tu jednu stranu, ale můžeme si to opravdu původně představit, tady to na další obrázku je to teda zvýrazněno, co je z jakého materiálu, je teda to červené, tak to je železo. Opravdu teda si můžeme představit, že původně tam teda ten zemřelý ležel na čtyřkolém voze a okolo něj teda byla různá výbava. V těch hrobech měly ty jednotlivé předměty svoje přesně dané místo, že vždycky v které části toho hrobu je co. Vždycky v jedné části toho vozu byl třeba vůz, další byly keramické nádoby, další byly šperky a podobně, takže to je taky asi dobrý se vždycky uvědomit, že my samozřejmě pak, když objevíme ten hrob, tak my vidíme jenom ten výsledek toho pohřbu, ale ten pohřeb může být poměrně složitý. A tady určitě prostě byl nějaký prostě zvyk, co se má dávat kam do toho hrobu a že to nemůže být jinak. Mm-hmm. Samozřejmě tohle to je jako ten elitní typ hrobu, ty méně elitní, tak tam třeba je poměrně jednoduchý kostrový hrob nebo třeba opravdu jenom takový jako jamka s nádobou se spalenými ostatky zemřelého. Mm-hmm. No tady třeba na tom dalším obrázku to je takový jako ten Mini luxusní hrob, ale teda pořád vidíme, a to je třeba typický právě pro tu horákovskou kulturu a celkově pro ty kultury dál, teda tohle teda zrovna z Moravy, ale celkově vlastně pro ty kultury dál takhle na východ, třeba ještě dál na Balkán, tak tam v těch hrobech je, čím, jako je pořád víc a víc keramiky. Prostě ty lidi se pohřbívali se spoustou keramiky a samozřejmě určitě ta keramika tam nebyla jenom prázdná, bylo to původně něco, v čem asi bylo třeba nějaký jídlo nebo něco jiného. Mm-hmm. Takže tohle to prostě mohlo být opravdu něco jako na způsob nějaký jako obětiny prostě pokrmů tomu zemřelému nebo něco takového. Můžeme si představit, že každá ta nádoba obsahovala nějaký jídlo. To by bylo nakonec velice vtipné, kdybychom se třeba, jasně, a to jako tady myšleno žertem, jo, ale dozvěděli, že jako vždycky toho neboštíka prostě pochovali s tím jeho nádobím, který už byl starý opotřebovaný, že jo, tak ho rovnou vyhodili s ním. Ale občas setkáme se třeba i s tím, že jakoby ta keramika jako je, aspoň třeba u některých těch kultur je keramika speciálně vyráběná jenom na pohřeb. Dokonce, zajímavé. Ona není moc kvalitní, ale je třeba hezky zdobená, hezky se leskne, jo, takže je to prostě. Takže byla prostě dělaná speciálně na pohřby, ne na praktičnost. Luxusní prostě výrobek, aby se dal do hrobu, no. Jo, takže prostě někdo si udělal biznis takhle v tom, že jako vyráběl speciální pohřební prostě jako no. Výbavičku a vždycky rodina mohla ukázat, tak ten daný neboštík byl bohatý, že jo, tím, že si tohle mohla pořídit.
Skvělý. Není to teda všude, je tam někde, ale je to takový jako taky specifikum jako těch archeologických, jako těch pravěkých kultur. No. Na další obrázku tam máme rekonstrukci, jak ty nádoby vypadaly. Mm-hmm. Je spíš tak jako pro zajímavost, aby jsme si to nějak viděli to i v barvách, protože samozřejmě má dneska ta nalezená keramika obvykle je taková... Sešla věkem. Že nevypadá tak pěkně. Jasně. No a celkově teda, co si můžeme aspoň ještě v rychlosti teda tomu našemu území říct, že to tam máme jako tu bilanskou kulturu, halštatskou, mohylovou kulturu. Lišejí se od sebe v různých věcech, třeba ve specifikách pohřbů a podobně, ale celkově se tam to setkáme s podobnýma věcma, takže s podobnýma typama, jakoby s podobnýma nějakýma artefaktama nebo perkama a podobně. Hodně specifická je tady třeba právě ta horákovská kultura, kde se setkáváme s poměrně jako bohatě vybavenýma hrobama, třeba i s hrobama, teda mohylama, který mají takzvaný dromos, což je teda přejatý vlastně z právě z toho Středomoří. A to označují se tím takový jakoby vstupy ohraničený kamenama do těch mohyl, vlastně takový jakoby kamenný chodby, který vedou do té komory, kde je ten zemřelej. No a ta horáskovská kultura, tak byť my samozřejmě nevíme, jak ta společnost, jakým byla třeba kontaktu se Středomořím, tak tam máme poměrně dost těch importovaných předmětů. Máme tam třeba i nejstarší teda keramiku vytáčenou na kruhu na našem území, která je teda ale dovezená, není vyrobená u nás. No a právě, že to bohatství bylo asi způsobené i tím, že tuhletu oblast, tuto Jižní Moravou v této době procházely různý obchodní stezky. Jasně. Nicméně pak pod tlakem skýtu, což je ta další už teda historicky zaznamenaná teda nějaká společnost, tak teda pod tlakem skýtu se pak ty obchodní stezky změnily a teda ta na té Jižní Moravě teda už pak takhle ty bohatý mohly najednou nemáme, že očividně ty lidi ztratili kontakt jako s tím Středomořím nejspíš. Jasně, rozumím. Co teda asi tady můžeme teda celkově k té starší době halštatský říct, že ona navazuje na tu dobu bronzovou, ale vyvíjí se nám ta společnost do té mladší doby železný. Už nám ta společnost, byť my tam v ní nemáme písemný prameny, ale zdá se, že už do té doby byla poměrně dost komplexní a že už tam opravdu je nějaká elita, která kontroluje obchod a kontroluje třeba i nějakou těžbu a tu výrobu. Takže se občas mluví o knížatech. My samozřejmě nevíme, jak se ta elita titulovala, ale prostě protože podle toho bohatství těch mohyl a podobně, tak se většinou jako tomu říká knížecí hroby. Mm-hmm. To má vlastně zdůraznit bohatství ty tedyší elity. No a pak právě v té mladší době halštatský, tak tam už se setkáváme s velkýma, s rozsáhlýma hradištěma, třeba ze zahraničí, tak to je Hojnenburg. Jasně, je to máme na obrázku 14, ano. Na obrázku 14 je rekonstrukce, to je ta rekonstrukce opevnění. Na dalším obrázku je teda se počítačová rekonstrukce, jak to mohlo vypadat. To teda má akropoli, má to předhradí. Mm-hmm. A nutno teda dodat, že aspoň v jedné fázi vývoje toho opevnění, tak to opevnění bylo vytrobené z nepálených cihel, což teda tady právě na sever od Alp, na tom Bádensku-Wittembersku, že jo, dnešním teda Bádensku-Wittembersku, že v jižním Německu, tak to byla taková jako inovace, kterou se tam asi takhle postavila ta elita, která ovládala to hradiště pod vlivem teda Středomoří. Mm-hmm. Samozřejmě pak se teda přišlo na to, že ty nepálené cihly nejsou úplně ideální do toho klimatu, tak se zase přišlo zpátky na kámen. Ale ukazuje nám to teda už jako poměrně, už jako opravdu hodně složitou společnost. Nutno říct, že kromě velkých hradišť, tak taky poblíž skoro každého tato hradiště máme nějaký pohřebiště, včetně mohylových pohřeby, tady známe hroby, které v zásadě nemají do té doby moc nějakých jako obdob, co se týče třeba bohatosti, vybavení a podobně. Aspoň teda právě na tom území na sever od Alp. Mm-hmm. A tohle ty hroby máme i u nás. Předtím teda co bych tady ještě pro tu mladší dobu halštatskou, že samozřejmě hradiště známe i tak ty rozsáhlý s tím mladší doby halštatský od nás na dalším obrázku, tak máme teda horu, na které bylo hradiště Vladař. A pak tady na dalším obrázku tak máme vlastně hřez s tím valem, který původně to hradiště teda opevňoval. Samozřejmě ten val už je kamenný, už je dneska rozpadlej,
ale můžeme se tady i tak teda udělat nějakou představu vlastně o mohutnosti toho opevnění. A pak třeba v té mladší době halštatský, tak už třeba máme vlastně začíná, máme počátky závisti, jo, a celkově vlastně se setkáváme už s poměrně rozsáhlýma hradištěma i na tom našem území, který mají třeba umělý cisterny na vodu a podobně, setkáváme se tam vlastně s kamennýma základama budov a podobně. No a zároveň se samozřejmě setkáváme stále i s těma dvorcema, že to taky jako asi bylo jako způsob nějakého bydlení, které jako využívali ty lidi, takže vlastně máme ty hradiště, máme běžný, neopevněný, nížený sídliště a máme ty dvorce teda nějaký. No ale čím je asi ta mladší doba halštatská nejvíc specifická, tak nebo možná taková jako nejzajímavější, aspoň pro laika, tak to jsou určitě ty bohatý pohřby. Že samozřejmě, byť, jak jsme to už tady řekli na začátku, my se tady nesetkáváme s něčím na způsob právě těch pohřbů, těch elit v tom Středomoří nebo tady bože v Egyptě, ale očividně i ty elity tady právě v té Evropě, teda, která byla teda ještě pravěká, tak už se taky snažili možná trochu přiblížit tomu luxusu těch elit toho Středomoří a pohřbívali se poměrně bohatou výbavou. Tady třeba na tom obrázku 17, tak bude to bohužel trochu rozvostřený, ale je to vlastně rekonstrukce pohřbu takzvaného teda knížete z Hochdorfu, který teda ležel na bronzovém lehátku. Nutno říct, že to bronzové lehátko teda pochází, tuším, že nechci teďka lhát, jestli pochází, jestli se to považuje za výrobek z Itálie nebo z Řecka. Nicméně tady důležitý je, že má kolečka, takže se na tom dalo i jezdit. Ale teda kromě toho tam byla i sada picích rohů se zlatýma kováníma, byl tam vůz, bylo tam spousta nádob bronzových. Ten pohřbenej měl například i zlatý kování na botách a podobně, takže jako ho pohřbili s veškerou parádou. Byly tam taky teda rybářský háčky, teda železný z nějakého důvodu, takže se to bylo vážně rybář, těžko říct. No a mě by ještě jenom zajímalo, teďka když se o tom bavíme, jaký teda byl rozdíl třeba v tom pohřbívání v tom Řecku, nebo prostě řekněme někde v té Makedonii, jako v Egyptě asi tak nějak lidi jako ví, jak ty faraoni jako si stavili docela fajnový hrobečky, ale jak to teda bylo třeba v tom Řecku, čemu se tady, jak si ty říkal, ty velmožové na našem území chtěli jako přiblížit? Čím tam byl ten rozdíl třeba? Samozřejmě ta normální populace se pohřbívala poměrně prostě, ale třeba zase ty elity si stavili mauzolea. Což teda byly opravdu velký vlastně hrobky, bohatě zdobený, který vlastně tam na věky tam teda stát a ukazovat jako tu moc toho zemřelého. A taky teda pohřbívali se s takhle s tou keramikou nebo s takovýma různýma předmětama? Nebo bylo spíš jako to mauzolou, jako ta stavba zdobená a tím to končilo? Nevím, s čím vším se pohřbívali, ale tady třeba právě ty předměty právě těchto těch hrobkách, třeba jako v tom Hochdorfu, je třeba můžu dokazovat, vlastně šíři těch kontaktů, jaký ten jako ten člověk měl, nebo jakoby, že kdo všechno mu vlastně něco poslal, jakoby co všechno získal během svého života a podobně. Samozřejmě s keramikou se třeba setkáváme v hrobkách i třeba u Etrusků, který tam asi se třeba zakládali spíš až na nějaký jako super bohatý výbavy, tak třeba se že vlastně ty hrobky měly vymalovaný. Jasně. Třeba. Takže jakoby setkáváme se s různýma typama pohřbů a tohle to je teda opravdu jakoby úplně ty nejvyšší jakoby způsoby. Samozřejmě pak se taky setkáváme opravdu s jednoduchýma urnovýma pohřbama, kdy zemřeli byli prostě pohřbený do urny. Jako je těžký z toho vyvozovat, jako že kdo měl vyšší, kdo měl nižší postavení, ale dá se třeba předpokládat, že tady ten takzvaný teda kníže, když jako tady pohřbený těch takzvaně knížecích hrobek, že asi opravdu teda měl nějaký to jako postavení hodně speciální té společnosti, který právě mohl být spojený s tím, že kontrolovali ty kontakty právě třeba s tím Řeckem nebo s tou Itálií, takže vlastně získávali ty prestižní předměty prostřednictvím, které si pak třeba i získávali věrnost třeba těch svých druženíků. Buď to už se dostáváme jako do nějakých jako interpretací, jak to mohlo být. Takže dalo by se říct, že vlastně tahle ta různá hradiště významná vznikala především u těch obchodních cest s tím jihem. Je to různý, ale je to určitě jako jedna z možností, kde to hradiště mohlo vzniknout, ale hlavně hodně často se poblíž těch hradišť právě setkáme s tímhle jako
mohylovejma pořbama, právě bohatě vybavenýma, který právě nám naznačují, že možná ten pohřbený původně třeba žil na tom hradišti, než umřel. Jasně, jasně. A není to tak, že bychom z těch hradišť znali nějaký paláce nebo tak, to neznáme. Jasně, rozumím. Tak potom, když půjdeme dál od toho pohřbívání, tak já tady ještě vidím v té mladší době halštatské tady z toho textu, že teda v Čechách máme první kosy. No, celkově, jak jsem právě říkal, že se nám začíná vyrábět stále více a více přenosů ze železa, tak to právě platí i pro ty kosy. Obilí se stále teda sekalo srpem, kosy sloužily třeba právě k sekání trávy a podobně. No, taky třeba šlo o to, že třeba ty kosy byly ideální, že k získávání jakoby píce pro dobytek, že když si nasekal takhle trávu, usušil, tak si říkal poměrně jako něco kvalitního, co, čím si pak mohl krmit ustájený dobytek. Předtím to řešili jinýma způsobama, že třeba jakoby sekali mladý větvičky stromů, keřů, lese a podobně, ale samozřejmě, že když toho dobytka ustajeného máš víc, tak už potřebuješ jako nějak víc tý píce, že jo? Určitě, jasně. Neba. No zároveň se ale taky třeba šířej nový druhy, nebo no, spíš se mění spektrum toho, co se pěstuje, že to teda dodat, že když jsem tady řekl nový druhy, tak to bychom si museli počkat až do té doby latenský. Rozšiřou se nám některé typy plodin, některé typy plodin zase spíš ustupujou. Celkově tu dobu železnou si můžeme zase představit, že tam setkáme s novýma typama plodin, ale teda v té mladší době halštatský to spíše ještě pořád máme to, co známe třeba z doby bronzový. Jasně. A když už jsme teda u těch plodin v té době halštatské nějak kompletně, měnilo se nějak významně klima? Máme o tom nějaké informace, nebo to bylo spíš takový stabilní právě období? Klima byla poměrně po dlouhou dobu stabilní, ale předpokládá se ochlazení ke konci té doby halštatský, o tom se ještě budeme pak krátce bavit. No a když se tady půjdeme dál podle těch obrázků, a to tady bylo o tom sochařství, třeba právě z Glaubergu, což je ta další, ten mohylový hrob, bylo tady ta hrobu víc, ale na jednom z nich, na jedné z té mohyle, byla taky právě nalezená tato socha. A ta zobrazuje nějakou postavu s něčím prapodivným na hlavě, ale potom v tom hrobě, teda ten Glauberg, to bych taky tady ještě možná měl říct, ten už patří do té doby, kdy se setkáváme s tím, že se něco v té společnosti mění, že zatímco třeba v tom Hochdorfu, nebo tady budeme mít i další třeba ještě obrázky z jiných těch pohřebišť, tam ty pohřbený nemají u sebe zbraně, nebo u sebe mají jenom nějaký jako dýky a podobně, tak vlastně ke konci té doby halštatský se něco mění, očividně ta doba se stává méně stabilní a začíná se tam v hrobech objevovat zbraně, jakože najednou se začínají ty elity, které se původně tady reprezentovaly skrz ty luxusní importy z toho Středomoří, tak se jenom začínají prezentovat jako válečníci. Takže třeba případ i toho Glaubergu, kde tady už vidíme někoho, kde je teda ve zbroji, má štít, samozřejmě ty proporce jsou takový... Nějaký? Nějaký, ale je to teda opravdu teda jedna z nejstarších soch takhle jako z Evropy. A pak ten pohřbený, který byl v té mohyle, na který teda asi původně stála ta socha, tak ten teda u sebe měl různý zbraně, ale taky měl teda okolo hlavy teda z bronzových drátků nějakou konstrukci, která původně asi byla potažená látkou, takže možná to, co tady má ta postava na hlavě, tak má znázorňovat tu pokrývku hlavy, kterou ten pohřbený nosil za života. Nebo minimálně nosil na nějakých výrazných takových důležitých událostí. Takže tady máte vlastně takovou jako možná trochu vhled, jako co tehdy se jako nosilo. A nosilo vlastně takhle jako na sever od Hlapce, jako ta elita nosila na hlavě. Samozřejmě neví se jako existují i různý rekonstrukce, jak to mohlo vypadat, ale těžko říct, no. Jasně. Tady se můžeme dál podívat i další obrázky. Tady teda zase máme ještě další, tady teda zrovna zase import z Řecka, co byl právě zase jiný tým, bohatý mohyle, ještě předtím, než se začala ta doba se nějak měnit. Tohle to konkrétně je teda kráter z mohyly Zvix, od takzvané teda kněžiny. Ten kráter je specifický tím, že teda byl vyrobený v Řecku. Skládá se teda z více do částí, protože on tady na tom obrázku není moc vidět, ale on je opravdu jako hodně velký. Dokonce tak velký, že údajně se ani reálně nedal používat, že byl opravdu takový jako... Prostě ozdoba, no. Prostě ozdoba. Ale teda skládá se z více částí, které na sobě měly řecky psané značky. On se předpokládá, že možná
prostě z Řecka vyjel do té východní Francie, odkud ten hrob je, takže tam jako vyjel řemeslník a na místě pak teda tu nádobu složil. Mm-hmm. Takže jako už ty lidi se po té Evropě prostě asi různě přesouvali. A tohle to je tam možná jeden z těch jako dokladů a je to ta zároveň zase jako extrémně luxusní výrobek, jehož obdoby třeba ze Středomoří neznáme. To je prostě něco, co si ta elita jako nechala, tohleta jako nechala vyrobit jako na zakázku asi. Mm-hmm. Takže ani ve Středomoří nikdo nepotřeboval ukázat takovýhle přepich jako tam, chápem. No, nebo ukazovali jinak. No a pak tam na dalším obrázku, to je zase teda vodná z Mohyly Radiště u Písku v jižních Čechách. Tam tohleto je teda konkrétně konvice z Etrurie, vlastně ze severní Itálie. Takže my jakoby se setkáváme právě s situací, která byť třeba v té východní Francii nebo v tom jižní Německu, tam ty hroby jsou ještě luxusnější, ty hradiště ještě větší třeba, tak ta situace třeba u nás je poměrně podobná, kdy teda se u nás setkáváme jako s těma luxusníma předmětama v těch hrobkách, v těch vlastně hrobech nějaký té elity s těma rozsáhlýma hradištěma. A ta doba se tady, jak jsem říkal, začíná měnit, začínají se nám objevovat v těch hrobech ty zbraně, což pokud ten hrob budeme brát jako nějakou prezentaci, jakoby jak ty pozůstalí třeba chtěli, aby ten zemřelý byl vnímán, tak pokud ho pohřbíš se zbraněma, tak aby byl vnímán jako válečník. To znamená, že jakoby najednou prostě asi ta situace byla taková, že prostě ta prestiž jakoby těch bojovníků se začala zvyšovat asi kvůli tomu, že začaly prostě nějaký střety mezi těma různýma komunitama a podobně. Mm-hmm. A ví se ty důvody, proč k těm střetům došlo, nebo to byl nějaký vnější vliv? Ono se jich uvádí víc, proč tomu mohlo dojít. Uvádí se tam mimo jiný i třeba to klima, že se postupně začalo ochlazovat a začalo být mít třeba vhodný pro zemědělství, takže to třeba mohlo začít být problematický zásobit vlastně ty rozsáhlý hradiště třeba zemědělskýma produktama. Zároveň se třeba uvádí právě ty přesuny těch různých populací, už třeba skýtů nebo i dalších, který vlastně narušovali ty obchodní trasy, čímž vlastně rozbili ten starší ten systém těch kontaktů, na kterých vlastně ta elita stála. A to taky to mohlo způsobit. I důvodů mohlo být víc, ale obecně vlastně na konci té doby halštatský najednou nám začnou velký přesuny lidí, nebo minimálně určitý jakoby částí populace. A to je, že jo, doba, ten konec té doby halštatský, do kterého tady ještě spadá i raná doba laténská, tak to je doba, kdy začíná docházet k tomu, co se pak označuje, co pak označovalo, nebo ta v historii se stalo označit jako takzvaná keltská expanze. Kdy ono samozřejmě ty populace asi byly různý, nebo to tak jako, že by expandovali jenom Kelti nebo podobně, ale vlastně pak v tom na začátku té střední doby laténský, o který se pak budeme bavit třeba v tom příštím videu. Když se budeme bavit o kontextu, co se tehdy dělo ve Středomoří, tak tam poměrně výrazně právě začaly zasahovat ty populace, které původně žili na severu od Alp do těch starověkých a antických civilizací. Když jo, právě z počátku té střední doby laténský, tak máme že dobytí Říma. Etrurie je prostě z její severní části ovládnutá keltskýma kmenama. Do Řecka pronikají vlastně, že jo, keltský nájezdníci, původně teda jako nájezdníci postupně se z nich stávají třeba žoldnéři, který pak zaměstnávají ty starověký říše. Mm-hmm. Takže nám to vlastně ukazuje, že se rozpadá nějak ten starší systém a možná, že sami ty třeba původně ty druženíci těch, ty elity, tak najednou vlastně ty jejich pánové a ty jejich prostě najednou už jakoby nemají, jak by je živili, tak oni se snaží třeba si nějak jako zaopatřit nějak jinak, mimo jiné třeba těma nájezdama do Středomoří. Ale samozřejmě neví se přesně, proč se to stalo. A pokud se díváme ty archeologické nálezy, tak tam jakoby vidíme opravdu tu změnu v tom, že nám najednou mizejí ty bohaté hroby, končí velká část těch velkých hradišť a najednou se nám začnou objevovat početné hroby vlastně se zbraněma, takže vlastně někoho, kdo se vlastně jakoby bojovnický hroby bychom mohli říct. Mm-hmm. Ale samozřejmě, že starověké civilizace se moc nestarali, co byly na sever od toho, protože se starali o to, že najednou na ně prostě začali útočit z jejich pohledu barbaři. Samozřejmě z těch barbarů se zase, jako zase po jisté době hodně často stali jako poměrně užiteční spojenci, který pak se podíleli třeba na bojích mezi těmi různýma teda říšema toho starověku. Takže třeba, že pak později
té doby latenský, třeba ty keltský žoldnéři byli jako žádaný, protože byli prostě považovaný za kvalitní bojovníky. Mm-hmm. Rozumím. Tak já jsem tady teďka už k tomu i doklikal ty obrázky zbylý. No. Já si myslím, že jsme řekli tady už jako všechno podstatný docela. Já jsem si tady ještě všiml mezi tím v tom textu i toho nálezu, toho bronzového kotlíku, kde byla pravděpodobně původně medovina. Jo, jo, jo. Vždycky takový jako pěkný najít takovýhle věci. No a já si myslím, že ale tohle video už začíná být docela dlouhý, takže bych už to tady asi zavřel. Ono by se o tom bylo jistě mluvit ještě dlouho a dlouho, ale myslím si, že všechno podstatné tady přece jenom bylo řečeno. A tady k těmhletěm věcem se ještě rozhodně právě vrátíme v té době latenské, na kterou samozřejmě potom budeme navazovat. No a postupně se budeme dostávat dále a dále, až teda do té doby římské a stěhování národů, což už zase se myslím i docela na těch, když ne v základních školách, tak minimálně v gymnáziích už jako docela i vyučuje. Takže se přiblížíme určitě se i nějakým těm věcem, který přece jenom i tady diváci můžou znát ze svých vlastních let, kdy byli školou povinní. Nicméně Honzo, chtěl bys to tady ještě nějak něčím uzavřít? Tady tu dobu halštatskou, nebo myslíš, že už stačilo? Já si myslím, že samozřejmě se dá podívat na ten text, pokud by třeba někoho něco zajímalo nebo nás třeba chtěl nějak doplnit, tak určitě můžeme se tomu pak ještě můžeme nějak krátce třeba vyjádřit, že takový doby latenský, ale jinak se asi tady všechno řeklo, ta doba halštatská navazuje na dobu bronzovou, je specifická teda tím, že se tam už začíná víc prosazovat to železo a zároveň to je teda pak ten předstupeň té doby latenský, o který se tady budeme bavit příště. Tak já ti tady moc děkuju za výklad, divákům se snad video líbilo, jak bylo řečeno, kdybyste měli nějaké otázky k tomu nebo nějaké doplňující třeba informace, tak budeme za ně samozřejmě rádi, případně i kdybyste našli třeba nějakou chybu tady, která byla řečena nebo je v textu. No a my se teda na vás, Honzo, budeme těšit tady u dalších toulek dávnou historii Evropy. Zatím se mějte dobře a zdarec. Ahoj.